Tak jedná se o brusku Eurotech, kde je napsaný Made in Germany 14 W. Ale bruska má je menší než dlaň, takže skoro, takže je nesmyslný 14 W. A to dva kotouče, zakoupená na aukru, takových 700. Píšou, že to je z Německa, je to z Polska, je to vyrobený ještě k tomu v Číně. Je to shit, lidi, nekupujte to, sotva se to roztočí a zastaví to i malý hloupej šroubek.